Zdar, můžu tady přespat? No! Ten se kouká nějak hodně naštvaně. Dám ti tady ty světýlka, když mě necháš být. No! Počkej. Jak víš, tak tohle je videjko se skrytými místy, takže budu moc rád, když tady zase zandáme těch 600 lajků. A teď už se nám užívej skrytá místa videjko. Zdravíčku, dámy a pánové, chlapci a děvčata. Vítám vás Jungles, a.k.a. velká ušatá hlava, a.k.a. chlupatý rypák, a.k.a. liškomýval, a.k.a. úplnej šašek z YouTube. Ano, vítám vás tady. Teďka jsem si tady dával takovou trošku houpajdu. A dámy a pánové, kdo si to ještě nevšiml, tak pozor. Máme tu totiž nový update a dámy a pánové, máme tu dva nový housy, dokonce tu jsou nějaké nové možnosti, když tu máte nějakého spolubydlícího a další vychytávky, takže to samozřejmě klasicky nebudeme zdržovat a jdeme na to. Vezmu si nějakou super čupr káru a hnedka vylítneme k prvnímu housíčku. Co to je? Ha, Jungles? OK, tak to jo, tak to je přesně pro mě tohle. To je nějaký tanker, ne? To je nějaký vojenský. O, to je přesně to vozidlo, jak tady vzadu sedí vždycky ti vojáci, jo. Je růžová klasicky, jo. Počkat, no tak to je jiný styl. Teďka to vůbec nevypadá jak vojenský vozidlo, ale jako Jungles car. Jen růžová to může být. Takže, jo, vy si říkáte, proč jsem semka nedošel pěšky, nebo proč jsem se neportl tady k hauzíčku, tak důvod je jasný, protože tady potom budeme přejíždět, dámy a pánové, protože skrytá místa jsou tady klasicky. To jsem asi ještě ani neřekl, dámy a pánové. Ano, tím, že jsou tady dva nový hauzy, tak tu máme mnoho skrytých míst, takže když se jdete úplně dolů, tak nejprve dáme ten neplacený hauz, kde je to docela jako brutální. O, mě zmizela kára. Mě to vcuclo káru! Ne, nemám ji třeba v garáži? Ne, ona není v garáži. Ježišmarja. A místo toho se mi tady narodil nějaký motýl. A už taky zmizel. Jdeme tedy dovnitř a jdu vám ukázat tyto skrytá místa. Musím uznat, že je nádherný domeček, když se to tady projdete. Ještě ani nevím, jestli tady vůbec jde koupališťátko. Jde tady, jde tu půl. Jo, jde tady, no tak to je paráda. Takže máte tady normální koupaliště, což je super. Potom je hnedka ze skluzavky, to tam můžete poslat do koupaliště. Je tam fuka, je tam fuka. Aka fuka? Fundeluka. Já nevím už. Takže první taková něco jako skrytá místnost, ale spíš takový wallhack je toto. Klasický krbos, kde jsem se jako schoval, jo. Docela pěkný, ale samozřejmě teďka půjdeme na něco hustějšího, protože když vejdete do druhého patra a pozor, jo, tady se člověk docela zamotá, je tady strašně moc místností, tak ať se nezamotáte. Hnedka první doprava, kde tu máte už krásnou ložnici a hlavně luxusní výhled na celý Brookhaven. Tohle je jenom junglesovo místečko. Kniha. Běžte dál do koupelny. A tady máte šatnu. Jo, říkal jsem si, OK, tady by mohl být nějaký žebřík nahoru, ale místo toho je tady pravý opak, dámy a pánové, protože když jdete tady do levého rohu, tak se prostě jednoduše propadnete zpátky do garáže, což je docela podle mě dost brutální, že tady vymýšlej pořád takovýhle srandy. Konec srandy, já vím, čekali jste něco víc, OK, tak jste se dočkali. Čekujte ten strop, nepřijde vám na něm něco divného, jak kdyby tam byly nějaký padací schody, ale co to je, nějaká plošina to je. OK, takže když kliknete na tu plošinu, dámy a pánové, přesně tak, tohle mi tady celou dobu nehrálo. Pořád jsem nevěděl, kde je ten safe a on je tady, takže na průzkum by to chtělo klasicky kameru, naše nejlepší svítilna. Tak jsem to docela dobře rozzářil. Co tu teda máme? Máme tu klasický safe, tak prostě lové, ale dámy a pánové, teď tu bude něco, co jsem ještě popravdě nepochopil a třeba tady na to přijdeme ve videjku. Takže tady vpravo jsou schovaný nějaký krystaly, nebo co to je, vůbec jako nevím, jak to identifikovat, ale když na to kliknete, tak ty krystaly máte dokonce v ruce. Ten novej penthouse, jak jsem se tam koukal na ty lasery, tak mi to přijde nějaký povědomí. Děkuji, Kubičku. No, zkusíme se tam do toho penthouse dostat, ale nevím jak, protože když máte novej house, tak přece se nemůžete dostat do penthouse. Tady někdo někoho zrakvil, tady se s někým někdo nepáral. Ty kráso, to je nějaký Turek, ne? Zdar, Zoši, zdar, můžu tady přespat? No! Ten se kouká nějak hodně naštvaně.
Dám ti tady ty světýlka, když mě necháš být. No! No dobře, tak já jdu pryč. Oh, on mě normálně kiknul, on mě kiknul. Jo, dámy a pánové, dokonce je tady nový štít, jsem zapomněl říct, je červený. Za jak dlouho se dá změnit house? Za 6 minut, to se mi tak dlouho čekat nechce. OK, uvidíme se tady za chvilku u nového house. Trošku tady zase vytáhnu triček, nebo spíš kouzlo ze špičatého klobouku a trošku si pohraju s časem. Dobrý, jsme tady, OK, takže postavíme ten druhý housík, který už je s hvězdičkou, ale kdo nemá VIP, tak se tam prostě vkraťte, protože teď vám ukážu něco brutálního. Jo, dámy a pánové, na tyhle secrety jsem zatím přišel sám. Dámy a pánové, takže tu vám představuji nový house, který vypadá strašně extrémně moderně, strašně se mi líbí ta garáž a dokonce místo bazénu tu máme nějaký jezírko nebo co. Každopádně do docela by mě jako nepřekvapilo, kdyby tady byl nějaký secret, ale jako popravdě ještě jsem na něj nepřišel. Co budeme Nazdar bráško? Dominik! Nazdar Dominiku! Co tady děláš? Kde jsi tady vzal? Bráško, já tady zrovna natáčím, takže doufám, že ti nebude vadit, když ty prostě zamknu, ale sorry. Prostě se omlouvám, ale takhle to nepůjde. Každopádně, já si vezmu klasicky spací pytel. Dámy a pánové, nejprve si projdeme společně ten vršek. Tady dokonce nějaká malá kamerka. Tady to bude hodně zabezpečený, tady to bude konečně luxusní. Tady máme dvojitou šatnu, jo, jsme zvyklí na jednu šatnu, tady je dokonce dvojita, jo, a máme tady klasický wallhack. Ale nic jsem tady popravdě nenašel. Takže jdeme do přízemí a tam vám ukážu už luxusní věcičky. Tady máte taky klasickou, tady je nějak moc záchodů všude, ježišmarja. To je fakt hrozný. Každopádně jdeme dolů a konečně tu máme speciální místnost pro bazén. Konečně. To jsme tady ještě neměli podle mě. Co tu máme? Máme tu bazének a když skočíte do toho bazénku a proplavete tímto, tak tu máte další nějaký místo. Prostě se tu můžete luxusně volheknout a schovat. Je to podle mě výřivka, jo, je to výřivka. Takže pod výřivečku si můžete normálně jumpnout, není problém. Teďka vám ukážu opět jeden brutální secret, který je jako dost zajímavý a ještě ho nikdo nenašel, což je jako vtipně. Já jsem našel docela z haluzy, protože jsem si semka hodil spacáček. A když sem proskočíte, tak spadnete dolů. A opět tu máte safe, což je brutální. Takže tu máme další schovanou místnost, ta taková prodlouhalá. Trošku mi to přijde jak nějaká místnost pro Batmana, úplně taková, jak přesně tam byl v té místnosti a bral si tam všechny ty věcičky. Každopádně máme to druhý safe, já už s těma prachama nevím, co mám dělat, já to tady budu muset takhle normálně si tím budu podkládat podlahu, nebo já nevím, každopádně, zpátky, tahle místnost je dost promyšlená, protože když jdete zpátky, tak tady máte tlačítko, kde se vám to prostě otevře a úplně se to vysune, tak to se to vysune a pak se to zase zasune, jenom jsem nepřišel na to, kde se to tady otví... Teď jsem na to přišel, aha! Takže když kliknete semka, tak není vůbec potřeba spacák, dámy a pánové, stačí kliknout na tu spršku a jdete dovnitř, tak tohle je brutální secret. To je hustý, že jsem na to přišel teďka na videu, každopádně dobrý, jako já jsem spokojený. Každopádně v tom prvním domku jsme našli ty světla, takový ty lasery nebo co to bylo, vypadalo to spíš jak Wolverine na drápy. Teďka co vám chci ukázat je, že už jsem to někde viděl. Když si tady koupíme ten nejnovější penthouse neboli apartmán, no dámy a pánové, trošku, opravdu trošku mi to připadá jakoby zmenšení na těchto světel. Nevím jestli jakoby bych to tím mohl nějak zapojit nebo co to je, každopádně myslím si, že tohle má nějakou spojitost, tenhle penthouse. Ta house s těma světlama, že to tady třeba nějak půjde zapojit, protože tady, jak víme už z minulého videa, tak tady je příprava na synchronizaci, což jakoby vůbec tedy nechápeme, co je tady to světlo. Každopádně, dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo a hlavně ty mnou objevená skrytá místa a samozřejmě se uvidíme u dalšího videjka. Já si tady trošku roztancuju, protože jsem velice rád, že tady je zase nový update a je tady zase co objevovat. Ne, že bych si měl nějak problém, protože si myslím, že ještě některý skrytý místo jsme pořád neobjevili. Každopádně, to byl Jungles a uvidíme se u dalších skrytých míst nebo nějakého speciálního videjka. Zatím si mějte a zdarit! Počkat, ty jsi to viděl až do konce.
Tak nezapomeň na ten lajčík a tady máš další dvě videa, bráško. A jestli jsi to už viděl, tak na to aspoň prostě tě klikni, ať mě trošku podpoříš. Zatím se mi. Juhuhu.